Dobrý den, v PVC se pravidelně koná seminář Novinky v oblasti daní a práva. Davide, ahoj, mohl bys nám říct, ahoj. Co jste dneska probírali, jaká jsou hlavní témata semináře? Tak jako každý rok v tomhle předvánočním čase probíráme hlavně novinky, které nás čekají v příštím roce, to je letos, je to rok 2017, a potom zajímavosti třeba z daňových kontrol nebo judikáty správních soudů v České republice. Takže ten účel toho semináře, tak seznámit s klienty, co se stalo a co je čeká. OK, a bude se seminář opakovat pro ty, co nestihli tento termín? Pokud někdo nestihl termín dnešní, tak budeme opakovat pro velký zájem. Máme ještě jeden termín vypsán na 12. ledna 2017, takže pokud někdo nestíhal se přihlásit na ten dnešní, nemohl přijít, tak se může ještě přihlásit na ten lednový termín. Davide, díky moc a hezký den přeju. Díky. Naschledanou, nezapomeňte přijít 12. ledna.